Translation. Whatever you do, whatever you eat, whatever you offer or give away, as well as all austerities that you may perform, all that you do, all that you eat, all that you offer and give away, as well as all austerities that you may perform, should be done as an offering unto me. Příklad o synu Kunti. Vše, co děláš, jíš, obětuješ či rozdáváš, jakož i veškerou askezi, kterou postupuješ, dělej jako oběť mě. Report by His Divine Grace, A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada. Thus, it is the duty of everyone to mold his life in such a way that he will not forget Krishna in any circumstance. Význam obžalobské milosti A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada. Povinností každého je uspůsobit si život tak, aby na Krishnu nezapomněl za žádných okolností. So how do you do that? Takže tohle to dokážeme. The other people, they don't think you can think of God even for 1 minute, what the speaker is not forgetting him. Lidé si myslí, že na Boha se nedá myslet ani minutu, na tož na něj nezapomenout. If you ask them, are you remembering God? Když se ptáte, jestli myslí na Boha. Well, they're bowing down to God, some people. Okay, so they're remembering. Ano, někteří lidé se klání Bohu, takže ti na něj myslí. And some are praying to God, give me a new car. Modlí se k Bohu, pošli mi nové auto. Give me bread. Pošli mi chléb. This is also remembering God. To je taky myšlení na Boha. And some of them are reading scriptures about God. A někteří čtou písma o Bohu. This is remembering. To je taky vzpomínání. We also use that power. We also read scriptures. My také čteme písma. We also read what Krishna is saying. A také čteme, co Krishna říká. Or we read about his glories. Čteme o jeho slávě. How great he is. Jak je velký. They have some idea of how great he is, but not complete. Oni mají také nějaké pojetí o tom, jak je Bůh velký, ale ne dokonalé, úplné pojetí. We also don't have. No one can understand God's complete. My také nemáme úplné, nikdo totiž tam, že dokonale pochopit Boha. Lord Anantadev has been trying to enumerate the glories of the Lord since a long time. And he has 1,000 hoods and still he can't come to the end of the glories of the Lord. Pán Anantadev už se dlouhou dobu snaží popisovat slavu Pána, i když má 1000 hlav, tak jeho popisy neberou konce. And even Krishna himself can't fully understand his own, the extent of his own glories. A dokonce i samotný Krishna plně nechápe rozsah své slávy. Because it's always increasing also. Protože se neustále zvětšuje. What kind of glories would it be if they were just, they reached a certain point and that they never went beyond that? Co by to bylo za slávu, pokud by dosáhla určitého bodu a dále se nerozšiřovala? That would mean he was limited, and at a certain point things would become dry and not very enlivening. To by znamenalo, že omezený a v určitou chvíli by se věci staly takovými suchými a nějak oživujícími. But all of his greatnesses, all of his qualities are always increasing. Takže jeho velikost, jeho vlastnosti se neustále zvětšují. So we can't claim we know everything about God. Takže nemůžeme říct, že známe o Bohu vše. But there's a lot to be known about God that can be known, and we should try to know that. Ale je toho hodně, co o Bohu vědět můžeme, a my bychom se měli snažit to vědět. We have 18 Mahapuranas. Máme 18 Mahapurán. We have 108 Upanishads. 108 Upanishad. Mahabharatu, Ramayana. We have many scriptures. We can learn quite a bit about God. Máme mnoho písem, ze kterých se můžeme toho naučit o Bohu dost.
Especially the Puranas are filled with even pastimes of the Lord. Zvláště Purány jsou plné zábav Pána. His different incarnations are described. Jsou tam popsány jeho různé inkarnace. Why would someone who says they believe in God, why wouldn't they want to hear these things? Proč by tedy někdo, kdo říká, že věří v Boha, nechtěl tyto věci slyšet, poslouchat? It doesn't make any sense if someone says, I believe in God, I love God, but I don't want to hear about his activities. Nedává to smysl, když někdo říká, věřím v Boha, miluji Boha, ale nechci slyšet o jeho činnostech. Well, it doesn't make any sense. So then they would say, well, I don't believe that what you're saying is actually the glories of the real God. Nedává to smysl, proto říká, já nevěřím tomu, že to, co vy říkáte, je skutečně o slávě Pána. And then you say, well, what are some of the glories of God that you are familiar with? We say, yes, we say to them. A potom jim říkáme, tak co vy víte o slávě Pána? They don't. Yeah, some glories that he created everything and he's all knowing. Tak oni řeknou něco, že jako stvořil všechno, že je vševědoucí. He's all powerful. Že je všemocný. That's good, but how is he all powerful? How is he all knowing? V pořádku, ale jak je všemocný, jak je vševědoucí? How is he all merciful? Jak je nejmilostivější? Now, a real scientist, he'll not say, if someone in another part of the world makes a scientific discovery, he'll want to know about it. Skutečný vědec, když se dozví, že na druhé straně světa někdo učinil nějaký vědecký objev, tak on o tom bude chtít vědět. Because he's interested in the truth, science. Protože ho zajímá pravda, věda. He won't say, well, it was discovered in China, so I'm not interested. On neřekne, to objevili Číňani, to mě nezajímá. Similarly, a real person interested in God should be happy to receive information about God from anywhere. Takže skutečně věřící osoba, která se zajímá o Boha, by měla chtít získat ty informace o něm odkudkoliv. And the oldest books in the world are the Vedas. A nejstarší knihy na světě o tom jsou Védy. So why not hear from the oldest books and also the most elevated? Proč tedy neposlouchat z těchto nejstarších knih, jsou také nejvznešenější. Anyone who's taken the opportunity to study some of the Vedas will see that they're very elevated. Každý, kdo měl příležitost studovat Védy, vidí, že jsou velice pokročilé. And very consistent also. Velice, myslím říct, úplné. There's no inconsistency. It's not the work of some kind of insane aborigines or something. Nejsou neúplné Védy, není to dílo nějakých domorodců. Broad. Jsou široké, rozsáhlé. Even the language itself is so reformed. Dokonce ten samotný jazyk, kterým jsou zapsány, je tak The architecture is exalted. Just look at the lifestyle. They're living peacefully without eating meat. Millions of people living without eating meat. Takže architektura je tam, je vznešený životní styl, miliony lidí žili bez jedení masa. You can even look at the ancestry, the history. Goes back so long they can trace back the history. Podíváme se taky na tabulku genealogickou těch předků, jak hluboko do historie se dají. Now some people will say, well, of course we don't believe the history that you say in your culture. Někteří lidi samozřejmě řeknou, my nevěříme tyhle vaší historii, ty vaší kultuře. But you have to admit that even if you don't believe the spans of time that are covered, there are some amazing things in the Vedas. A musíš uznat, že když nevěříš těm časovým
mírám, které tam jsou, tak jsou tam úžasné věci ve Vedách. We can say that Hare Krishna is ahead of its time. A můžeme říct, že Hare Krishna je, jako má předstih. In other words, when Krishna consciousness is presenting something, the society is not able to understand it at that time, but later on they begin to think about it. Když Hare Krishna hnutí něco prezentuje společnosti, tak společnost většinou není schopna to tu dobu pochopit, ale až za nějakou dobu jim to dojde. Like back in the 60s and 70s, Hare Krishna was saying that you shouldn't eat meat. Not good. V 60. 70. letech Hare Krishna říkali, že by se nemělo jíst maso, že to není dobré. People were saying, no, meat is very good for your health, and if you don't eat meat, then you're going to get malnutrition. A lidé říkali v té době, že ne, jezení masa je velice dobré a důležité, když nebudete jíst maso, tak budete podvyživení. You may die may not get enough nutrients, you may die. Můžete zemřít, protože nebudete mít dostatek proteinů nebo výživy. But after some time they realized, no, actually vegetarianism is better. Ale po nějakém čase zrealizovali, že vegetariánství je lepší. Hare Krishna was right. Hare Krishna měli pravdu. Then Hare Krishna was presenting this yoga, bhakti yoga, mantra yoga. Potom Hare Krishna prezentovalo bhakti yogu, mantra yogu. And even although we don't practice it, but Krishna talks about the system of Ashtanga yoga also. A i když to nepraktikujeme, Krishna hovoří také o systému Ashtanga yogi. So now yoga is very popular. Takže teďka je yoga velice populární. Even the Sanskrit language, they like the words. They're taking up so many of the words now. Guru. Dokonce i sanskrit, lidé dneska používají tolik sanskritských slov jako guru. Yoga, dharma. What are some other words they use? Dharma. Guru. Karma. Karma, that's a very popular word. Yeah, so, avatar. So now they're appreciating that there's something in yoga they like. Takže oceňují něco na té józe, se jim líbí. Something into it. Something like that. Něco z toho se jim líbí. But in the beginning, they said no. Ale na začátku říkali ne. Then chanting. Potom zpívání. Kirtan. Kirtan. So in the beginning they said no. Mind control. What is it? Brainwashing. You're going on chanting, mindlessly chanting. Na začátku říkali, že vyzývání mozku jenom tak bezmyšlenkovitě zpíváte. Now they're interested in mantras. A teď je mantry zajímají. Hare Krishna say, sex is not good. Hare Krishna říkají, že sex není dobrá věc. Illicit sex is not good. Nezákonný sex to není dobrá věc. So they say, no, that's good. Říkají, ne, to je dobrý. But now they're beginning to wonder, maybe it's not so good. A teďka už začínají přemýšlet, možná to tak dobré není. Out of all of our books, our RBC publishing books, our number one seller is Brain Game. Takže z těch všech našich knížek, které vydáváme v Rupanu Daleny College, je ten Brain Gain jako bestseller. Na prvním místě se vydává. The wisdom of celibacy and chastity. A moudrost o celibátu a cudnosti. So you would think that they're not interested in that, but they are interested. Že člověk by si myslel, že to nezajímá, ale zajímá. We're always presenting things beyond their immediate ability to understand. Že my vždycky prezentujeme věci, které jsou mimo jejich tu okamžitou schopnost chápat. Just like I was speaking, I was in Orlando, I was saying that we were going to make our display of our eco farm, and we'll show how to live without electricity, without computers, without
petroleum, without automobiles, without all the telephones. Když jsem byl v Orlandu, tak jsem říkal, že tam chceme vytvořit ekofarmu, na které by se žilo bez počítačů, elektřiny, mobilů a těchto nafty a tak dále. So the man, he was a very sharp man. He said Americans won't be able to accept all that. Maybe some windmills and solar panels, but you're going too far. No, ten člověk říkal, on byl velice chytrý a říkal, že tohle Američani nebudou schopni přijmout, možná nějaký solární panely nebo větrný mlýn. I told him, I said, Hare Krishna is always ahead of his time. We're always one step ahead of everyone. A já jsem mu říkal, že my Hare Krishna jsme vždycky krok kupředu před ostatními. You may think that people won't accept it, but you wait a little bit, they'll see that this is the real way to live without all these extremes, unnecessary. Lidé si myslí, že bez toho nemůžou žít, ale počkej chviličku a vidíš, že lidem to taky dojde, že tohle jsou zbytečné věci. We were right about vegetarianism. Píšeme o vegetariánství. We were right about yoga. Měli jsme pravdu s vegetariánstvím, s jogou. We were right about mantras. S mantrama. We were right about celibacy. Celibátem. And now we're also right about self-sufficiency. You don't need any of these unnecessary. Teďka budeme mít pravdu jistou soběstačností, nepotřebuješ nic z těch zbytečných věcí. Okay, continue. Everyone has to work for maintenance of his body and soul together, and Krishna recommends herein that one should work for him. Všichni musí pracovat, aby se udrželi při životě, a zde Krishna doporučuje, aby pracovali pro něho. Everyone has to eat something to live, therefore he should accept the remnants of foodstuffs offered to Krishna. Všichni musí také něco jíst, aby žili, a proto mají přijímat zbytky jídla obětovaného Krishnovi. What is the loss for anyone to eat Krishna prasad? Co tím někdo ztratí, když bude jíst Krishna prasada? No, either way you have to eat. Takže You have to eat either way. Jo, takhle. V každém případě musíš jíst. Whether you eat Krishna prasadam or you eat regular food, you have to eat. Jestli budeš jíst Krishna prasadam nebo obyčejný jídlo, musíš jíst něco. Sometimes people, when we're distributing prasadam to the public, když rozdáváme jídlo na veřejnosti, someone comes up to the person we're distributing and says, don't eat it. Někdo přijde k tomu člověku, kterému jsme dali prasadam, říká, nejest to. They worship idols. Oni uctívají idoly. They offer this food to the idols. Oni tohle jídlo obětují svým modlám. So I asked the person, I said, so do you believe in idols? Já jsem říkal, vy věříte He said, of course not. Tyhle modlit, ne, samozřejmě, že já ne. Do you believe that the idols can eat the food? Vy věříte, že ty modly to můžou jíst to jídlo? Of course not. Samozřejmě, že ne. So then what's the problem with the idols? They don't do anything, so it doesn't do anything to the food. The idols don't exist. Co je za problém? Tyhle modly to jídlo nejedí, tak co je za problém? What's wrong with eating the food? There's no such thing as idols, right? Co je špatného na tom, že sníst tohle idoly, nebo ty modly neexistují, ne? So what difference does it make if we offer the food to something that doesn't exist? Takže jaký rozdíl to dělá v tom, že to jídlo obětujeme něčemu, co neexistuje? Here, would you like one? No! It's of the idols! Modlám obětovat. But there are no idols, right? They don't have life, so what are you worried about? Říkal, že ty modly nejsou živé, tak čeho se bojíte? So they are real. Se bojí ve skutečnosti. But from our point of view, there's nothing to lose, because if God exists and He eats, and we eat His remnants, we make spiritual progress. Takže z našeho pohledu my nic neztrácíme, když Bůh to přijímá a my to přijímáme potom po něm, tak děláme duchovní pokrok. And if there's no such thing as God and God doesn't eat, then there's no harm anyway. A jestliže Bůh není, nebo jako, že by Bůh jedl, nic takového neexistuje, tak zase není problém. So either we win or we break even. A buď vyhrajeme, anebo je to jako nerozhodně. But for them, either they break even or they lose. Ale pro ně to buď nerozhodně, anebo ztrácí. So where is it better for us?
Takže je to lepší pro nás. If there is God and we're eating His food, we win. Jestli Bůh existuje a my jíme jeho jídlo, tak tím získáváme, vyhráváme. And if there's no God, we break even. A jestli Bůh není, tak je to nerozhodné. And if there's, for them, the best they can do is break even. If there's no God, they break even. A pro ně, jestliže Bůh není, tak pro ně je to nerozhodné. But because if there is God and they're not taking His food, then they lose. Ale jestli Bůh je a oni jeho jídlo nejedí, tak potom ztrácí, prohrávají. So what's better logic? Takže co je lepší logika? Continuing. Any civilized man has to perform some religious, ritualistic ceremonies. Therefore, Krishna recommends, do it for me, and this is called archana. Každý civilizovaný člověk musí rovněž konat nějaké náboženské obřady. Z toho důvodu Krishna doporučuje, dělej je pro mě. To se nazývá archana. Yes, so civilized man has some religion. Takže civilizovaní lidé mají nějaké náboženství. So that means Christianity is civilization, Judaism, Islam, Buddhism. To znamená křesťanství, judaismus, islám, buddhismus, hinduismus. So they all have some ceremonies. Mají nějaké obřady všichni. Even the less civilized, they also have some ceremonies. Ti nejméně civilizovaní mají nějaké obřady. Right. Just like I was visiting one place, they have the Ark of the Covenant. Biblical. The Ark of the Covenant. The covenant. There was an agreement made between God and Moses. Archa zmluvy sa to... Archa? Zmluvy, jako zmluva. Jo, smlouva, jo. Umluva, no, mezi Mojžíšem a Bohom. Yeah. Mezi Mojžíšem a Bohem. And then so they have some ceremony at the church, and even for sacrificing animals, they had some ritualistic ceremony. Takže k tomu mají nějaký obřad, i k obětování zvířat měl nějaké obřady. Even now they play the music and they walk up and they make different incense, different things. So there's all sorts of rituals. Takže teďka také zahrajou nějakou hudbu a jdou s nějakými těmi kadidly a tak dále. To jsou rituály taky dnes už. And even non-religious things, they have rituals. Dokonce i ti, kdo jsou bezbožní, mají rituály. It's like when someone graduates from university. Když někdo studuje univerzitu. Very bizarre. To je velice bizarní. Some strange clothes, black gowns. Divný oblečení si dají takové ty čepice a ty pláště černé. Clocks up. Music plays. Nějaká hudba hraje u toho. I don't know, what do they do? I haven't been to one lately. Yeah, they give a diploma and shake their hand. Takže dají jim diplom, potřesou rukama. Red tube. Červené tuby diplom. So they have their rituals. Takže oni mají ty rituály své. In so many things. Tolika věcí. Marriages have rituals. Svatba. But see, they have marriage rituals, but God is taken out. Oni dělají ty svatební obřady, ale tam není. So the marriage, vivaha yagya, it should be a ritual, it's a samskara, but God should be, that's what he's saying here. The ritual of the marriage should be for me. To je to, co tady Krishna říká, že ten rituál toho manželství, svatební obřad by měl být pro mě vykonán. Both husband and wife should promise, we're going to serve Krishna together. Manželka by měli slíbit, že budou sloužit Krishnovi dohromady společně. We promise, we vow, we're going to serve Krishna together. My slibujeme, že společně budeme sloužit Krishnovi. All these rituals that are done, they should be for his pleasure. Všechny ty rituály, které se dělají, obřady by měly být vykonávány pro jeho potěšení. It's like in the in America formerly, when I went to
school, it was obligatory. Everyone had to say the Pledge of Allegiance to the flag of the United States every morning. Když jsem chodil na univerzitu, v těch dobách každý musel přísahat na americkou vlajku. You had to put your hand over your heart, Dát si ruku na srdce, stand up, postavit se and you had to recite this prayer to the country. a pak člověk musel recitovat tu modlitbu ke své zemi. And, I pledge my allegiance to this country. Takže skládám slib této zemi. And this nation under God. Tento národ pod vedením Boha. So that was good. They had some idea that this ritual should be dedicated to God. This country should be dedicated to God. Takže to je dobré. Měli nějaké pojetí o tom, že tento rituál, tato země by měla být obětována Bohu. But then times changed. Ale potom se to změnilo. And some people objected. A lidé měli proti tomu námitky. Why should we say under God? We're not sure there's God. Takže bychom měli říkat jako Bohu, že si nejsme jistí, že tam je Bůh. So the atheists, they objected very strongly, and finally they won. So it was taken out. Now they don't say that anymore. Takže ateisté si hodně intenzivně stěžovali a nakonec se to teda No pledge of allegiance, no God in the... Už tam v těch slibech není nic o Bohu. But see, that was good. In other words, just like the country America was based on, that in God we trust, they put on the money. Takže jako Amerika byla založena na tom, věříme v Boha a dali to i na bankovky. It's a good sentiment. Je to dobrý sentiment. And Prabhupada asked the question that nobody could answer. Prabhupada se ptal otázku, kterou nikdo neměl zodpovědět. Who is God that you're trusting? Kdo je ten Bůh, který ho Do you věříte? know who God is that you're trusting? Víte, kdo je Bůh, který ho věříte? You don't know. Nevíte. We're giving that information. God is Krishna. Takže my dáváme tu Here informaci. he is, the most attractive person. Bůh je Krishna, tady All je attractive. nejpřitažlivější osoba. He's got everything. Má všechno. Everything you could want in a God. Všechno, co můžete... Everything that you could want. Jo, co byste mohli chtít, tak Bůh má. What could you add that Krishna doesn't have? Co byste mohli přidat, co Krishna nemá? He's the most powerful, Je the most nejmocnější, beautiful, nejkrásnější, most intelligent, nejinteligentnější, most renounced, nejodříkavější, most merciful, nejmilostivější, most wealthy. nejbohatší. He can do everything. Může dělat všechno. Why would you not want a God like that? Tak proč byste nechtěli takového Now, if Boha? we were presenting some old, ugly, obese God, you know, that's crippled, Ale kdybychom představili nějakého starého a mean, maligního, cruel, krutého, hateful. šklivého Boha, který nenávidí všechny. But no, he's not like that. Ne, on takový není. He's playing his flute, dancing, Jsme na plédlu, tančí. inviting everyone to come with him, come back to his abode. He's taking everyone. A všechny zve, aby se vrátili zpátky do jeho sídla. Každého zve. What better God than that? Takového lepšího Boha. He forgives you of all your sins. All you have to do is chant his name. Odpustí vám všechny vaše hříchy. Všechno, co máte dělat, je zpívat jeho jméno. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, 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 Hare Hare. He's saying, just chant my name even once, that's sufficient. Já zpívám moje jméno, i kdyby jednou, to stačí. So, anyone with the ordinary brain would think, once only I have to chant, I can be free from all my sins. Každý, kdo má mozek v pořádku, tak si řekne, jenom jednou stačí zpívat, aby se zbavil hříchu. You would think, at least I should try it privately. Tak by si řekl každý normální člověk, tak to zkusím být někde jako ustraní. Maybe not publicly, but privately I should at least. What have I got to lose? Možná ne veřejně, ale někde o samotě, co ztratím nakonec. So what could you add to make a better God than Krishna? I can't, even if you tried to figure out something to make a better God, how could you come up with better than Krishna? Takže kdybyste se snažili přijít na něco, co byste ještě horšího přidali, aby byl lepší Bůh, tak těžko na něco přijít. Even if you had a contest on the internet
And whoever could come up with the best qualities for a god. A kdybyste měli takovou soutěž na internetu a každý by přišel ještě s nějakou lepší vlastností Boha. Could they come up with anything better? Mohl by někdo ještě navrhnout něco lepšího. Some people, like I know one person, he said, well, if I were God, I would adjust things. Znám jednoho člověka, který říkal, kdybych já byl Bůh, tak bych trošku věci udělal jinak. So how would you adjust things? Jak? He said, well, I wouldn't make it so that people suffer. I don't think God should want any suffering. Takže já, kdybych byl Bůh, tak bych to zařídil tak, aby lidé vůbec netrpěli. Bůh by vůbec neměl zařídit takové věci, aby lidé... Okay, so how would you stop the suffering? Takže jak bys zastavil to utrpení? Let everyone go back to the, to the abode of God or whatever, and they'll just have happiness there, none of this suffering and death and killing and fighting and anxiety, none of that. Everyone just goes there. Jenom bych je nechal jít zpátky k Bohu do Božího království a konec umírání a zabíjení a všech těch věcí. And everyone will be happy forever. Všichni by byli jenom šťastní na věky. Okay, sounds good. Dobře, to zní dobře. Few questions. Pár otázek. Few questions would be, now, should the people have any choice in the matter? A takže první otázka je, měli by lidi mít možnost si jako vybrat nebo nějakou volbu? Should they have individuality? Měli by mít nějakou individualitu? Yeah, they should have individuality. Ano, měli by mít svoji individualitu. Okay, so they're individuals. Should they have any choice and what happens to them? A měli by mít taky jako na vybranou vliv na to, co se jim může stát. Ano. Because you said they should all go back to this place, this spiritual place, and then they should be happy there. Protože ty říkáš, že by všichni měli jít zpátky do toho duchovního místa a být tam šťastní. Now what happens if some people said, well, wait a minute, I don't want to go there? Co se stane, když někdo řekne, ale já tam nechci? What would you do with them? Co s nima uděláš? You're God. Jsi Bůh. So how would you deal with that? Tak co s tím budeš dělat? And you say, well, you should go because it's better. There's no suffering there. Měl bys si jít, protože to je lepší, tam není utrpení. It's obvious that you should go. Don't be so stupid. Je to jasný, že bys měl jít, nebuď tak stupidní. And if the person said, look, I don't care what you say, God. I don't want to go there. A když ti někdo pak řekne, hele Bože, mě nezajímá, co říkáš, já tam jít nechci. So then what would you do? Co budeš dělat? You have a decision. You have to either force them to go or let them not go. Tak je budeš muset buď donutit, anebo je prostě nechat být. Now, you can try logic. You can say, look, I know you like it better. Just trust me. Můžeš se pokusit o nějakou logiku, můžeš jim říct, podívej se, já vím, že věř mi. Person says, I don't want to go. Ale ten člověk, Can't you understand? I don't want to go. I don't trust you. I don't want to go. Nechápeš to, já nechci jít, já ti nevěřím, já tam nejdu. So now, you have to decide what to do. Teď se musíš rozhodnout, co dělat. So if you force him to go, you make him go. Když ho donutíš jít, Either you take away his individuality, you say, okay, I'm going to zap you, and you're not going to be an individual anymore. You'll just be a robot from now on. musíš ho zbavit jeho individuality a prostě ho tam vzít násilím a udělat z něj robota. That's not a very good idea, making everyone robots. To není moc dobrý nápad z každého dělat robota. Or, then you have to force him against his will to go. Nebo musíš donutit proti jeho vůli, aby šel. And if you force this person to go against his will, who doesn't want to go, what is he going to say? A když ho donutíš proti jeho vůli a on nechce jít, tak co mu řekneš? Will he be happy? Že bude šťastný? Say, no, I don't want to go, I don't want to go, I curse you, I hate you, I'll never go. Ne, I'll kill you. Nebudu, já tě nenávidím, já tě proklínám, nikdy tam nebudu, já tě zabiju. So how will he be happy? Tak jak bude šťastný? So can you imagine? You're forcing someone to live eternally in something, a place he doesn't want to go to. Ty tady chceš po někom, aby žil věčně v místě, kam jít nechce. And he's going to tell his friends too. A on to řekne známým. This God, he forced me to be here and I don't want to be here. It's terrible. He's rotten, he's a rascal,
Ten Bůh mě nutí, abych tam s ním byl, ale to je hrůza. Tam nejdu. He'll convince all of his friends. Přesvědčí všechny své přátelé. So then you've got all these people in this wonderful place cursing you. A potom to skončí tak, že tam v tom úžasném duchovním místě máš spoustu lidí, kteří tě proklínají. You've got problems. Máš problém. But the real God has a perfect system. Let everyone do what they like. Skutečný Bůh má dokonalý systém, nechá každého dělat, co chce. If they want to go there, they can go there. Jestli tam chtějí, můžou tam. They want to stay here, they can stay here. Jestli zůstat tady, můžou tady. You want to go to another planet? Yanti deva vrta deva janti pratibhataha bhutani yanti bhuteja yanti madhyajinopima. You can go to the ghosts if you want. You can go to the demigods. You can go to the forefathers. Takže jestli chceš, můžeš jít na jiné planety, k duchům, předkům, polobohům. You can have whatever you want. Můžeš mít cokoliv Jai chceš. Rama Prapajate. That's a perfect system. To je dokonalý systém. He's not responsible, you're responsible. On není zodpovědný, ty jsi zodpovědný. You choose and you get the results. Ty si vyber a dostaneš za to výsledky. And it's such a good system that even if you've rejected him since time immemorial, A je to tak dobrý systém, že i když už ho odmítáš od nepaměti, that if in a moment you decide, hey, wait a minute, I'm going to surrender to Krishna. tak když se najednou rozmyslíš a řekneš si, odezdám se Krishna, Hey Krishna, hey Govinda. Okay, immediately Krishna says, okay, I forgive you everything. Come on. okamžitě ti Krishna všechno odpustí a pozve tě zpátky. But if you also want to leave and go to the material, that's also A jestli ho chceš opustit tady do hmotného světa, můžeš jít. perfect system. Dokonalý systém. No one can blame anyone else for anything. Nikdo nemůže nikoho jiného vidět. You get exactly what you deserve Dostaneš přesně to, co si zasloužíš. and exactly what you want. Přesně to, co chceš. So everyone's happy. Takže každý je šťastný. Even though, in one sense, they're suffering, but at least they're happy to some extent. I když je tady v jednom smyslu utrpení, ale do určité míry jsou šťastní. They accept the system. Přijímají ten systém. You never see the ants go on strike. Okay, no, we're not going to do any more work. Nevidíte mravence stávkovat, že by si řekli, už tohle dělat nebudeme. The birds don't go on strike. A ptáci stávkujou. The flowers, they don't stop growing. The grass doesn't stop growing. Takže kytky nepřestávají růst a tráva také nepřestává růst. They all do their duties. Všichni dělají svoje povinnosti. They're happy, but their happiness is on a lower level. Jsou šťastní, ale jejich štěstí je na nižší úrovni. And you can't blame God because He comes so many times. He comes and He leaves everything clear as anything. A nemůžete Boha z ničeho vinit. On přichází tolikrát a nechává tady úplně jasně definované věci, jako v Bhagavad Gita. Tells you exactly how to get free from the problems of life. Říká vám úplně přesně, jak se můžete zbavit problémů života. Tells you exactly who you are, where you were in your last life, what happens next. Říká vám přesně, kdo jste a co jste byli v minulém životě, co se stane v příštím životě. And after all that, then He comes as Lord Chaitanya and says, all right, look, I know you can't do anything else. Just, can you say 3 words? A pak přichází znovu jako pán Chaitanya a říká, podívejte se, já vím, že nejste schopni dělat nic, takže můžete opakovat aspoň tyhle 3 slova. Can you say 3 words? Můžete říct tyhle 3 slova aspoň. I don't know. Nevím. Anyway, He's so kind as Lord Chaitanya. Just chant 3 words. Hare Krishna Rama. Takže tak milostivý jako pán Chaitanya, aspoň zpívejte tato 3 slova, Hare Krishna Rama. And you get the highest. A dostanete to nejvyšší. How can you get better God than that? Tak jak můžete dostat lepšího Boha než toho? He even comes in disguise as a devotee, and just to make it easier for us. Přichází dokonce převlečený za oddaného, aby nám to usnadnil. Because we don't like authority figures. Protože my nemáme rádi moc autority. I don't like a God that's an authority figure. Nemáme rádi autoritativní postavy Boha, který je autoritativní. So Lord Chaitanya comes like a hippie with long hair. Přichází jako hippie s dlouhými vlasy. Okay, any questions? Nějaké otázky? Čo hovoril o postatenom jedlu a prasadám, tak som sa chcela opýtať, že prasadám pripravuje kuchár s určitým vedomím,
Či ako sa to vedomie, keď dlhodobo od neho príjmame, či sa nejakým spôsobom na našom osobnom živote prejaví. Regarding the prashadam, we were speaking about offered food, so she's asking if consciousness of the cook who's preparing prashadam, when we eat it some longer time from him, his consciousness is transferring to us. Krishna purifies everything. Krishna všechno očistí. It's like the consciousness. Wow, I mean, there's so many contaminations. Je tolik různých druhů znečištění. The earth is contaminated, the water is contaminated, the air is contaminated. Půda je znečištěná, vzduch je znečištěný, voda je znečištěná. People who drive the vegetables are contaminated. People who make the vehicles that drive the people that drive the vegetables are contaminated. Lidi, kteří vozí tu zeleninu, jsou znečištění a ty, kdo vyrábí auta, která vozí ty lidi, kteří vozí zeleninu, jsou taky znečištění. Yeah, everybody's contaminated. The whole thing's contaminated. Všechno je kontaminované. Luckily, Krishna can purify everything. Ale Krishna naštěstí může všechno očistit. So, even I'm contaminated. I'm the eater. Dokonce I'm contaminating the food that I'm eating. já když jím, tak kontaminuji jídlo, které jím. So you shouldn't eat because you're so contaminated. Luckily, Krishna purifies everything. Apapavidam. He's supremely pure. Pavitram. Ale naštěstí Krishna očišťuje všechno, je nejvyšší čistý, pavitram. So, yes, if it's offered to Krishna by ISKCON devotees, you can be confident that Krishna is accepting. Takže jestliže je to obětováno Krishnovi s kými oddanými, tak si můžeš být jistá, že Krishna to očistí. Okay. Otherwise, if we get too paranoid, then we'll lose too much weight. We won't eat prasadam. A když budeme příliš paranoidní, tak ztratíme váhu, nebudeme jíst moc prasáda. We don't take food from Mayavadis, though. Nejíme od Mayavadis. Or karmis. Nebo karmis. Yeah, we don't eat their food. Jejich jídlo nejíme. We have to make the line somewhere, but we draw the line for Mayavadis and karmis and vikarmis. Takže někde musíme udělat hranici a ta hranice je nejme od karmis, vikarmis a Mayavadis. Statistiky uvádí, že lidé v Americe jsou jedni z nejzbožnějších lidí na světě. Jakože věří v Boha, tak jestli se to projevuje nějak pozitivně ukázáno. Statistics say that people in United States are most pious people of the world. So it's somehow, can you see it in the preaching activities in America? Those statistics, I think, are coming from America also. Statistiky dělali v Americe taky. How can you compare Americans to Indians? Jak můžeš srovnat Američany s Indy? I think they've left out certain places. Myslím, že vynechali nějaké místa v té statistice na světě. When I was in South Africa in 1980 or something, I was starting the Bhakti program then. Yeah, early, 1980. Jsem v Jižní Africe začínal Bhakta program v 80. letech. So we were doing programs, they had these campaigns, we were a big tent program, and many people would come, and it was all Indians. From, their heritage was from India. Dali jsme ty velké programy v těch velkých stanech a chodilo tam spousta Indů nebo lidí, kteří měli vlastně předky z Indie. Because of apartheid, no one could mix, so the Indians didn't mix with the whites, they didn't mix with the black Africans. Takže díky apartheidu se Indové nemohli sdružovat s někým jiným z bělochy nebo z černochy. So they could only stay with Indians. Mohli zůstat jenom s Indy. So we had about 25 young men joining the Bhakti program for training from 17 age up to 28. Jsme měli asi 25 From age
About 25. 25 baktů od 17 do 25 let jsou připojeno. So these young men from 17 to 28, none of them had ever had illicit sex, intoxication, gambling, or media. Takže nikdo z těchto mladých kluků neměl nikdy se nedopouštěl těch zjištných činností. That's native culture. Tak to je vědská kultura. That's even separated from India. A to je dokonce není ani jako v Indii. And in the 100 years that the Indian population had been brought over to South Africa, there was not one case of divorce in that 100 years. Za těch 100 let, co ti Indové přijeli do té Jižní Afriky z Indie, tak tam nebyl jediný případ rozvodu. So how can you compare the piety? Tak jak můžete srovnávat tu zbožnost? Very pious. Jsou velice zbožní. But there's something, yes, America has some, because they have some belief in God. That's their piety. Oni v Americe ale mají nějakou víru v Boha, to je ta jejich zbožnost. Unfortunately, they're misled and they're misguided, but at least they have some basic idea that there must be God. The country was based on that. Takže jsou samozřejmě svedení, ale mají aspoň nějaké základní pojetí, že Bůh existuje. Na tom byla ta vlastně ty státy založeny. You could say that because of previous pious activities, now they've got so much wealth and so much opportunity for sense gratification. It's a result of their past pious activities. Můžeme říci, že ten současný stav, kdy mají takové možnosti bohatství a možnosti ke smyslovému požitku, je výsledek těch minulých zbožných činností. But they're not performing very many pious activities now. A teďka už moc zbožných činností nevykonávají. The only pious activities you could say is they're allowing the Krishna consciousness movement to be there. A jediná zbožná činnost je, že naštěstí dovolují Hare Krishna hnutí, aby tam fungovalo. Bhagavad Gita ki jai.